Vědci učinili neuvěřitelný objev. Našli planetu, která obíhá blízko Slunce. A na jejím povrchu je dostatečně vysoká teplota na to, aby na ní tekla voda. Co bude nutné udělat proto, abychom se ji vydali prozkoumat? Odpovědí je rychlost. Vesmírné lodě poháněné laserem. Motory na antihmotu. Warp pohon. Úplně jako ze sci-fi filmu. Jak rychle? A kam až nás naše technologie dokážou dostat? Rychlejší než světlo. Sen o mezihvězdném létání. Mise, která probíhá už celé století. Vesmírná sonda se blíží ke svému cíli. K planetě ležící mimo naší sluneční soustavu. Skrytá budoucnost, která není ani v našich představách. Přistání bude obrovským milníkem v nekonečné snaze o rozšíření našich obzorů. Snaze objevovat a přežít. A není to poprvé, co jsme se navzdory všemu vydali do temné prázdnoty. Dlouhou dobu byly pro nás jednou velkou neznámou oceány. Před několika tisíci lety se v jihozápadním Pacifiku objevili lidé, kteří se vydávali na plavby. Tito Polynézané se plavili přes oceán směrem na východ a využívali větrných proudů, zatímco se orientovali podle hvězd, měsíce a slunce. Po dobu několika století jim patřil celý Pacifik a všechny jeho vzdálené ostrovy. Šlo o nejmasivnější migraci v dějinách lidstva. Nejdále se dostali na Velikonoční ostrov, který byl od nejbližší pevniny vzdálený více než 2000 kilometrů. Dnes se začínáme dostávat za břehy naší planety. Překonáváme tak obrovské vzdálenosti, že je měříme ve světelných rocích. Neboli jak daleko doletí světlo za dobu jednoho roku, což je téměř 10 bilionů kilometrů. Na jižní obloze, asi jenom 4 světelné roky daleko, najdeme nejbližší sousedy našeho Slunce. Nejasný červený trpaslík zvaný Proxima Centauri. A také skupinu hvězd, které připomínají Slunce. Ty dostali název Alpha Centauri. O kus dál už najdeme jenom bublinu. Obrovský prostor, v němž není žádný plyn. Ten zmizel již dávno s výbuchem jedné hvězdy.
V této bublině, která je od Země vzdálená 50 světelných roků, se nachází 150 hvězd, které jsou natolik jasné, že jsme schopni je spozorovat vlastníma očima. Mezi nimi jsou další 2000 menších hvězd, které už je možné vidět pouze obrovským teleskopem. Mají některé z nich své vlastní planety? Mohly by se pro nás stát záchytným bodem při dalším zkoumání galaxie? První zastávkou by byla planeta, která byla objevena na oběžné dráze hvězdy Proxima Centauri, která je naší Zemi nejblíž. Tato planeta je asi o třetinu větší než ta naše. Jde však o úplně jinou planetu. Jedna strana je temná a zmrzlá, zatímco druhá už odpradávna jasná a žhavá, protože je natočená směrem ke svému slunci. Mohl by zde existovat život? Mohli by tady žít lidé? Klíčové je, zda na ní najdeme atmosféru a vodu na povrchu. To by mohlo nasvědčovat tomu, že je tu natolik mírné klima, umožňující vznik života. Pokud se ukáže, že Proxima B nebo jiné planety v této soustavě jsou obyvatelné, bez pochyby se začne připravovat expedice za cílem ji prozkoumat. Ale dostat se na ni v časovém měřítku lidstva vyžaduje zcela nový druh kosmické lodi, který ještě musíme sestrojit. Přijít s technologií, která nám umožní cestovat obrovskou rychlostí. Objev Proximy B je výsledek intenzivního snažení najít v naší sousední sluneční soustavě světy, jako je Země. Tento lov na planety kombinuje enormní světelnou sílu nové generace obřích pozemních teleskopů s neustále rostoucí flotilou teleskopů ve vesmíru. Satelit pro výzkum transitujících exoplanet neboli TESS je navržen tak, že dokáže sledovat až 200 000 jasných hvězd. Astronomové očekávají, že v této části galaxie najdou přes 500 planet, které budou velké jako Země, případně i větší. K TESS se připojí již dlouho očekávaný vesmírný teleskop Jamese Webba. Díky segmentovému primárnímu zrcadlu, které je téměř třikrát větší než zrcadlo Hubbleova teleskopu, budou moct vědci zkoumat ve světle nejbližších hvězd siluety planet. Observatoř V-First na něj naváže po roce 2020. S rozlišením Hubbleova teleskopu bude možné zaznamenat předměty až stonásobně vzdálenější. Je možné, že tak vzniknou první obrázky planet velkých, jako je Země. Za pomoci koronografu bude možné blokovat hvězdnou záři a zaměřit se na světlo, které se odráží od planet. S takovými fotografiemi budou moct astronomové měřit teplotu na povrchu, rozlišovat atmosféru a hledat chemické znaky života. Mezitím vznikají zcela nové testy obyvatelnosti. Jedna skupina využila Hubbleův vesmírný teleskop k prozkoumání 7 planet, které byly nedávno objeveny na oběžné dráze ultrachladného trpaslíka 40 světelných roků daleko, který se jmenuje TRAPPIST-1.
Každá z těchto planet svou velikostí zhruba odpovídá Zemi. Tři z nich obíhají v obyvatelné zóně, což je vzdálenost od jejich hvězdy s teplotou, díky které může téct voda. Jaká je možnost, že na nich najdeme oceány, řeky a jezera? Červení trpaslíci jako Trappist-1 vydávají velké a pronikavé záření. Za určitou dobu solární radiace v atmosféře rozděluje molekuly vody. Atomy vodíku, které při rozdělení vznikají, putují do vesmíru. A na povrchu se tak kyslík může vázat s horninami. Stejný proces byl zaznamenán na planetě Mars. V raných letech tady bylo tolik vody, že zde vznikly říční sítě a jezerní plochy. Tyto zásoby vody časem zmizely stejně jako šance na vznik života. Aby astronomové zjistili, jestli planety u Trappist-1 také už o vodu přišly, měří hodnotu ultrafialového záření, které na ně dopadá. Zjistí tak, jak moc jsou vystaveny solárním erupcím. Zjistilo se, že planety nejblíž hvězdě se v ultrafialovém světle doslova koupou a s největší pravděpodobností jsou vyschlé. V kontrastu s tím byly ty nejvzdálenější planety radiace ušetřeny. Je tedy možné, že se na nich zásoby vody, které získaly při svém vzniku, udržely, ať už v tekuté formě, nebo formě zmrzlé. Na základě analýz slunečních soustav, které byly doposud objeveny, existuje studie, která odhaduje, že ve vzdálenosti 20 světelných roků existuje jedna planeta podobná Zemi. Je možné, že už ji astronomové našli. Každou noc v této řídící místnosti observatoře v Chile podnikají astronomové ten nejintenzivnější lov na planety v sousedství Slunce. Pracují se starším teleskopem, který vznikl v roce 1977. Má relativně malé zrcadlo, které v průměru měří 3 metry a 60 cm. Je však vybaven spektrografickou technologií, díky které mohou astronomové detailně rozlišovat světlo přilehlých hvězd. Docelují toho tak, že zaznamenávají nepatrné změny světla, které způsobuje gravitační síla planet. Mezi jejich cíly je i hvězda, která leží kousek pod souhvězdím Lva, 11 světelných roků od Země. Jde o červeného trpaslíka, jako je například Proxima Centauri. Kolem ní obíhá v obyvatelné zóně planeta, která je o kousek větší než Země. Jelikož je tato hvězda spíš pasivní, je možné, že planeta nemusela snášet sluneční erupce, které by ji připravily o veškerou vodu. V nadcházejících letech bude ROS-28 primárním cílem nového extrémně obřího teleskopu, který právě vzniká. Astronomové za jeho pomoci budou zkoumat atmosféru této planety a hledat známky života, jako například kyslík a jiné látky, které by vypovídaly o obyvatelnosti.
Budou také pátrat po tom, jak se vyvinula naše planeta. A hledat odpověď na letitou otázku. Jsme ve vesmíru sami? Usoudíme někdy, jestli by stálo za to se tam doletět podívat? Možná ještě vyčkáme. Roz 28 se k nám totiž přibližuje. V kosmickém okamžiku, tedy za 79 let, se stane nejbližším sousedem našeho Slunce. Z objevy planet obíhajících nejbližší hvězdy vyvstala debata o mezihvězdných letech. Fyzik Stephen Hawking je jedním z rostoucího počtu vědců, kteří si nejsou jisti budoucností naší Země. Znečištění. Nadměrné zalidnění. Války. Klimatické změny. Stoupající hladina oceánů. Tito vědci říkají, že nám nezbývá nic jiného, než přijít s technologií, díky které budeme schopni nejenom se vydat do jiné sluneční soustavy, ale i přežít v mimozemském prostoru. Sen o skolonizování vzdálených světů je starší než samotná raketa. Na začátku 20. století ruský vesmírný vizionář Konstantin Tsiolkovský věřil, že lidstvo se jednoho dne vydá ke hvězdám. Stane se z nich úplně nový druh, který nazval Homo cosmicus. Tsiolkovský představil základy fungování rakety. Jeho slavná raketová rovnice popisuje základní princip akcelerace. Jde o sílu hmoty, vystřelenou ve vysoké rychlosti ze zádi rakety ve srovnání s celkovou hmotou rakety. O několik desítek let později, v 60. letech, v době rozmachu vesmírného bádání, popsal Nikolaj Kardašev, další ruský vědec, civilizace vydávající se do vesmíru jako výsledek dlouhodobé technologické evoluce. Definoval první úroveň planetární civilizace, která dokáže využít tolik energie, kolik na naši planetu dopadá ze Slunce. Na této základní úrovni by takováto civilizace současné lidstvo předčila pětinásobně. K takovému pokroku může dojít až za několik století. A tisíce nebo dokonce miliony let může trvat, než se dostaneme na úroveň 2. Schopnost využít veškerou energii hvězdy. Případně na třetí úroveň, neboli schopnost využít energii celé galaxie. Teoreticky by takto sofistikovaná civilizace mohla brouzdat po celé galaxii a sbírat materiály z planet, zatímco by generovala energii za pomocí technologií, které si ani nedokážeme představit. Dostat se na takovou úroveň však neznamená, že bychom si mohli dovolit opustit Zemi. Podle poslední zrevidované verze Kardaševovy teorie nás podle všeho radikální pokrok v technologii nespasí před umírající planetou. V tomto ohledu bude mezihvězdný let vycházet z úspěšného řešení pro neustále se zvyšující spotřebu energie.
z úspornějších, výkonnějších a bezpečnějších technologií. Radikálně potentnější paliva a motory by mohly představovat nebezpečí pro prostředí, ve kterém bychom je testovali. K tomu, aby se z nás stala planetární civilizace, budeme muset produkovat energii takovým způsobem, který zabezpečí naši základnu, tedy Zemi. Na jakých technologických pokrocích budou mezihvězdné technologie záviset? Jak rychle? A kam až nás budou schopni dostat? Rychlosti, kterých dosahujeme, jsou závislé na použitých technologiích a energii, kterou jim dodáváme. Ta se měří v džaulech. Množství, které je potřeba ke zvednutí 100-gramového předmětu do výšky 1 metru proti síle zemské gravitace. Metabolismus průměrného člověka v klidu produkuje 100 džaulů za sekundu, neboli 100 watů. To odpovídá žárovce. Špičkový běžec, pohybující se rychlostí 40 km za hodinu, generuje 1500 watů. S použitím technologie jízdního kola dosahujeme s vyvinutím stejného množství energie rychlosti 660 km za hodinu. Na Zemi kralují závodní formule, které dosahují rychlosti 350 km za hodinu. S motorem, který přeměňuje potenciál energie benzínu, zhruba 40 milionů džoulů na 1 kg na kinetickou energii. Omezuje ho tření silnice a vzduchu. S třením se dá bojovat tak, že vystoupáme do vrchních vrstev atmosféry. Blackbird SR-71 letí rychlostí 3500 km za hodinu, tedy 10x rychleji než závodní formule. Ačkoliv tryskový motor dokáže vyvinout velké množství energie, s plnou nádrží si vystačí pouze na pár hodin letu. Když je řeč o vyslání do vesmíru, je to ještě obtížnější. K tomu, aby obří raketa Saturn V vystoupala na oběžnou dráhu Země, musí vyvinout rychlost 28 000 km za hodinu, což je téměř desetinásobek rychlosti stíhačky. Čím rychleji však letí, tím více spaluje paliva, které sebou musí nést. Aby na měsíc dostala astronauty mise Apollo, musela sebou raketa Saturn V nést palivo o 60násobku své vlastní váhy. Jakkoliv jsou chemické rakety neefektivní, vykonávají úctyhodnou službu. Od 60. let je používáme k vysílání tisíců komunikačních a armádních satelitů, které studují Zemi a nahlížejí do vesmíru. A rakety používáme k přepravě kosmonautů na oběžnou dráhu Země. Dnes již vysloužilá vesmírná raketa sloužila jako platforma pro výzkum. Pro vyslání a údržbu Hubbleova vesmírného teleskopu a výstavbu Mezinárodní vesmírné stanice. Ta začala vznikat v roce 1998 jako nástupce ruské stanice Mir
a americké nebeské laboratoře. Díky 150 misím s posádkou i bez posádky se stala největším společným inženýrským projektem v dějinách. Tato široká konstrukce se stává z komplexní sítě modulů, uzlů, laboratoří a obyvatelných zón. Astronauti se tady učí žít odříznuti od klimatických systémů a zdrojů a pohodlí naší domovské planety. Ze Země sem létají rakety a doplňují zásoby až 6x ročně. Tyto jednotky bez posádky z Ruska a Spojených států sem dopravují spoustu jídla, nové vybavení a vědecké experimenty. Mezinárodní vesmírná stanice se stala centrem vědců zkoumajících nulovou gravitaci. Posádka neustále provádí výzkum v oblasti přístrojů k udržování života a shromažďuje data pro vědecké deníky. Zastánci této technologie jsou přesvědčeni, že jde o základ pro delší a ambicioznější mise s posádkou. Je potřeba překonat několik překážek. Kromě toho, že musí umět recyklovat odpad a zajistit vlastní atmosféru, měly by tyto systémy umožnit pěstování vlastní potravy. Na misích daleko od Země musí existovat obyvatelné zóny, které posádku chrání před slunečním zářením a kosmickými paprsky. Jakmile budou tyto problémy vyřešeny, mohou vědci začít stavět podobné základny blíž Slunci, s továrnami nebo zásobovacími centry, které by dokázaly zaopatřit síť vzdálených kolonií. Ať už chceme vyslat kosmonauty na Mars nebo na asteroidy, budeme muset překonat energetické a rychlostní limity vesmírného věku. V dnešní době mohou vesmírné lodě do velkých vzdáleností putovat pouze se trvačností kvůli obrovskému množství paliva, které je zapotřebí k tomu, aby se vůbec dostali mimo oběžnou dráhu. Dvoučlenná mise Voyager se spolehla na gravitační sílu Jupiteru, kterou využila jako prak a dosáhla tak rychlosti 62 000 km za hodinu, což je více než dvojnásobek rychlosti Saturnu 5. Voyager 2 se stal prvním vesmírným plavidlem, který opustil naši sluneční soustavu. Ale i s takovouto rychlostí bude potřebovat dalších 73 000 let, než doputuje k Proxima Centauri. Ke zefektivnění dálkových vesmírných letů, ať už lidskou nebo robotí posádkou, budeme muset přijít se zcela novou verzí rakety. Hledání rychlejšího a pokročilejšího vesmírného plavidla začalo v 60. letech ve stínu studené války. Jaderné bomby produkují energii tak, že rozštěpují atom. Představte si, kdyby takový potenciál mohl být využit jako raketový pohon. Vědci testují zcela nové druhy raket, které jsou poháněné malými jadernými výbuchy. Představují si obíhající vesmírnou stanici, která by sloužila jako základna kosmické lodi Orion.
Série řízených jaderných výbuchů, vycházejících z konce lodi, by dokázaly loď hnát desetinou rychlosti světla. Orion by se tak k Proximě B dostal za pouhých 40 let. Tyto plány však byly smeteny ze stolu. Technologie byla nepodložená a zřejmě i nebezpečná. V 70. letech s vidinou mezihvězdného letu navrhla skupina britských konstruktérů 200-metrové plavidlo zvané Daedalus. To mělo využívat jiný druh jaderné energie. Fúzi. Jde o energii, díky které září slunce. Ta vzniká slučováním atomů za velmi vysoké teploty a tlaku. Pouhý gram fúzního paliva by dokázal vyvinout energii o velikosti až 200 miliard joulů. Nápad spočíval v tom vytvořit extrémně teplý plyn, který by plavidlo poháněl tryskáním. Poté, co by překonalo druhou fázi akcelerace, by mohlo plachtit 12% rychlostí světla. To by však znamenalo, že by Daedalus musel nést přes 400 000 tun paliva. A ke zpomalování už by mu nic nezbylo. Jakmile by doletěl ke svému cíli rychlostí 129 milionů kilometrů za hodinu, vypustil by flotilu malých sond, které by prostředí prozkoumaly. Daedalus nikdy nevznikl, ale jeho design byl natolik sofistikovaný, že nadchl novou generaci snílků. Dnes existuje skupina vědců, kteří si myslí, že bychom se k Proximě B mohli dostat efektivnějším způsobem. Koncept začíná u solárně poháněné generátorové základny, která obíhá Zemi. Ta je vybavená lasery, přičemž každý z nich míří na malé vesmírné plavidlo, jakousi futuristickou verzi polynéské plachetnice. Síla jednotlivých laserových paprsků je malá, ale společně v prostoru, ve kterém neexistuje tření, by takovou loď dokázali úspěšně pohánět. A to až 20% rychlostí světla. Za pouhých 20 let by tak flotila laserem poháněných lodí doputovala až k Proximě B. Data by přeposílala z jedné lodi na druhou a než by se dostala zpátky na Zem, trvalo by to asi 4 roky. Pokud se ukáže, že je Proxima B vhodnou destinací, existují na papíře technologie, které slibují ještě rychlejší let. Co kdybychom nakousli svět sci-fi? Antihmota. Jde o produkt silné energetické radiace, která prochází skrz naší sluneční soustavu. Když v naší atmosféře narazí kosmické paprsky do atomů, vzniknou částice záporného náboje. Jestliže nedokážeme částice antihmoty zachytit na oběžné dráze, mohli bychom přijít na to, jak je produkovat na Zemi. V CERNu, obrovské fyzikální laboratoři na hranicích mezi Francií a Švýcarskem, vytváří vědci antihmotu tím, že studují podstatu hmoty a to, jak se na začátku času vůbec objevila.
Za pomoci velkého hadronového urychlovače přivádí atomy téměř k rychlosti světla a sráží je k sobě, aby se rozložily na základní složky. Ale zisk antihmoty je tak malý, že nároky na produkci pouhého 1 gramu se odhadují na 100 bilionů dolarů. Navíc je tak nestálá, že skladovat více než pouhých pár atomů je nesmírně obtížné. Naše schopnost produkovat tak energií nabité palivo vyvolává základní otázky mezihvězdného letu. Zmiňují se i debaty o jaderné energii a o tom, jestli dokážeme bezpečně vytvářet, skladovat a využívat. Jsou její výhody až příliš nebezpečné? Jedno je jisté. Ekologicky přívětivější alternativy, jako například geotermální, solární a větrná energie, z nás planetární civilizaci neudělají. A výbušná síla, která by nás dostala k Proximě Centauri, jim také chybí. Antihmota by to však dokázat mohla. Je to nejefektivnější palivo, které je lidstvu známo. Dokáže vyprodukovat až 2 miliardový násobek energie běžného raketového paliva. V současných návrzích kosmických lodí jsou protony a antiprotony izolované magnetickými poli. Do spalovacího prostoru jsou přiváděny rovnoběžně na sebe a jakmile dojde k jejich setkání, paprsky se navzájem vyruší. S výbuchem vznikne vysoce energetický paprsek, který tlačí na magnetické pole uvnitř lodi, čímž ji zrychluje. Na to, aby taková loď doletěla k Saturnu, by stačila pouze tisícina gramu. Ale k tomu, aby dosáhla mezihvězdných rychlostí a za dobu existence lidstva doputovala k Proximě B, by potřebovala několik tun. Tak účinné palivo sebou nese i vážná rizika. Vysoké teploty, které při fungování antihmotového motoru vznikají, by loď dokázaly zničit. Musela by být vyrobena z materiálu, které ještě neznáme. Ty by vzniklé teplo mohly odrážet do vesmíru. Plavidlo by se muselo vyhnout několika mezihvězdným překážkám. Pokud by narazilo na meteorit, využilo by sérii ochranných štítů, které by předmět rozdrtily a odrazily. Když by letadlo muselo proletět oblakem prachu, chránilo by ho magnetické pole. Jakmile by se konečně blížilo svému cíli, vypustilo by sondu našeho kosmického vyslance. Poháněného vlastním antihmotovým motorem s opačným chodem. Trvalo by několik desítek let, než by zpomalila. I při těchto rychlostech je mise nejspíš příliš dlouhá na to, aby se jí zúčastnil člověk.
Představte si budoucnost, ve které máme hvězdy na dosah konečků prstů. Vesmírná loď, která nás dopraví na oběžnou stanici, kde se připraví ke startu. Jde o stělesnění vědy na základě fascinujících teorií vyžadujících natolik vyspělé inženýrství, že si o něm dnes můžeme nechat jenom zdát. Tato budoucnost je založená na neskutečných objevech Alberta Einsteina, který popsal gravitaci jako zakřivení časoprostoru masivními objekty. Co kdyby vesmírná loď s touto podivnou kosmickou veličinou mohla manipulovat a stát se tak pánem časoprostoru? Takové plavidlo by bylo poháněné neznámými exotickými druhy hmoty, které zatím nikdo neobjevil, a množstvím elektrické energie, kterou generují celé Spojené státy. Představujeme vám pohon Warp. Teoreticky by se tato loď mohla pohybovat rychleji než světlo, protože by napříč galaxií putovala v kosmické bublině. S rezervací letenky však ještě můžete počkat. Postavit takové plavidlo by vyžadovalo neskutečný až nemyslitelný vědecký a technologický pokrok. Ale kdo ví, jaké překážky se lidské vynalézavosti podaří překonat? Jaké nápady a technologie nás jednou poženou kupředu? Kdy a jestli vůbec se dostaneme ke hvězdám? To nezávisí na našem pudu sebezáchovy, ale na údivu nad nekonečnou různorodostí našeho vesmíru. Představte si běžný den v několik set či tisíc let vzdálené budoucnosti, až nějaká kosmická loď dorazí k Proximě B nebo jiné destinaci. Ať už sebou ponese či neponese lidskou posádku, určitě vypustí samostatnou sondu, která nám planetu vůbec poprvé ukáže detailně. Je možné, že přistane za pomoci technologie, kterou jsme dotáhli k dokonalosti již v počátcích planetárního bádání. Mimozemskou krajinu prozkoumají senzory. Umělá inteligence nám přetlumočí, co zaznamenali. Druh půdy,
atmosféry, možná i existenci života. Postupně tak odhalíme tajemství nového světa. A s každým objevem si vzpomeneme na Odysseu, která nás až sem přivedla. A také na první objevy, ale i sny dávných generací.